Vítejte u dalšího Lego filmu Lego svět. A od teďka už jsou tady i hrdinové. Tak se na to podívám. Záznam. To je ten blbec. Na mě sem tak nedostaneš. Dostřílej. Vedle. Já jdu na ně. Dobrá práce, mistřeluku. Díky. Ahoj, temný elfe. Nazdar, mistřeluku, zvládl jste docela dobře. To máš. A trošku mě posekala. Je vidět budlíček, Trošku mě posekala, ale to nevadí. A je mrtvá. Bomba Fette! Víš, co máš dělat? Jasně. Ahoj. Jdeme na věc? Jasně. Sejmul mě. Neboj se. Můj jetpack. Pomoc. Já tě sejmu. Jdi pryč. Pomoc. Nemůžu lítat. Já vím. Na mě si nikdo nebude dovolovat. Trpaslíku, zastav ho. Jasně, můj pane. Ne, moje dělo. Ale ne. Rychle, uníkovým. To ne. Loď byla zničena. Od teďka už jsem taky hrdina. Zničená loď. To není dobré. To ne. Moje dělo. Za to zaplatíš. Tak jo, kolik mám zaplatit? To si děláte